Zdraví vás, Maldr, u pokračování závodu z druhého DLCčka pro Mafii 3. Tentokrát nás čeká závod s jménem Soudánská vývrtka a potřebujeme na to nějakou káru ze sportovní kategorie, takže si nějakou necháme dovíst, asi si necháme dovíst toho Samsona Driftera. Tak šup fešáku. Makej, makej. Zdá se, že v tomhle závodě nebude pršet, takže si myslím, že by to mělo být celkem v klidu. Alespoň uvidíme. Tak, a co pak nám to tady nabízí? Za první místo s traťovým rekordem zde máme nějaké silniční kola, zdá se. Obtisk Heron 1 za první místo a za druhé třetí klasika $1500. Takže jdeme rovnou na to. Doufám, že tady nebudu chytat rage ty jako u posledních závodů. Jako ta doprava vás dokáže pořádně namíchnout, protože mně občas přijde, že ty auta schválně brzdějí, anebo vám uhýbají do cesty. Tak, aby vás co nejvíc zdrželi. Jo, hele, jak uhýbá pěkně, tyjo. Přitom nikdo netroubí nic. Tak, malá seznamovačka s terénem. No, tohle jsme vybrali celkem dobře. Teď bude prudká doprava. Už si radši trošku přibrzdíme, jo. Máme tady štěrk, takže žádnej lahodinec. Výborně, trošku driftu neuškodí. A tak tady bude jedna levotočivá a hnedka pravotočivá. No, trošku jsme porazili sloupy, ale nebylo to tak zlé. Ano, samozřejmě tohle musel, ano, jo, a ještě mě převrať na střechu, no tak ty vole, úžasný. Kurva, naprosto úžasný a teď to mám jakoby do prdele udělat jak, převrátit vozidlo, fajn. Dobře, tak tenhle závod se nezdá být nějak extrémně těžký. Akorát prostě, jak jsem říkal, ta doprava je prostě tak svinsky nastavená, že vám tam vždycky někde něco stojí a schválně se to spoune. Těsně před tým, než vyjedete do nějaký zatáčky nebo tak, jo. Prostě to je normálně tak jako dělaný podle mě schválně, aby vás to prostě nasralo, ale totálně nasralo. Dobře, jak si tu trať projedeme, ať víme do čeho jdem. Tady zkusíme houpanec, no nemyslím si, že by to byl dobrý nápad, tady by se to mohlo zvrtnout. No, 16-sekundový zpoždění je celkem průser na traťový rekord a tady už máme cíl, výborně, tak aspoň už víme, jak ta trať vypadá. Dobrá, teď se do toho můžeme pustit teprve. No, vyhráli jsme velký kůlový, takže si v klidu dáme restartování závodu a tentokrát se to pokusíme nějak jako splnit. Doufám, že to půjde. A doufám, že mě ta doprava nebude jako regulérně srát zase. Ježí, zase jsem držel to dvojité Včko ještě před tým, no nevadí. Bude malinko pomalejší start. Nic se neděje. Maximálně jenom to. Blbečku, nenarážej do mě. Mě prostě fascinuje, že on do mě vrazí a pomalu mě otočí na střechu. A do něj vrazím a nestane se jakoby vůbec nic. On prostě drží jak skala. Tak, tady to teda trošku profrčíme, to je vončo. Máme sice dvousekundovou ztrátu, ale já si myslím, že tady bychom to mohli celkem solidně nahnat. S tím, že trošku zadriftíme. Tak, hlavně se rozjeď, hlavně se rozjeď. Tak, tady nám zase překáží kvalitně auto. To by nebyla Mafie 3 a ta její posraná inteligence. Dopravy, ohohoho, tak tohle bylo nepříjemný, ale no, myslím, že jsme to nějako zvládli, ale je to hodně pomalý, je to hodně pomalý, bohužel máme 1,40 ztrátu. Tak, tady máme lehkou levotočivou, kterou jsme samozřejmě mohli profrčet trošku rychleji, cože to mělo být jako co? No nevím, co mělo být. 13 vteřin ztráta, no tak to už je regulérně v háji. Nikam nejedeš, frajere.
jak blokuje Parchant. No je dobrý, že se o něj můžete trošku jako opřít. Wow. Jako takhle zákeřně mi tady naráží do zadku, jo. Tohle bylo nepříjemný, ale vypadá to na druhé místo. Trošku ho zblokujem, to je ono. Aspoň něco, dámy a pánové. Aspoň něco. Takže zde máme alespoň cash v podobě 1500 dolarů. Samozřejmě i to se hodí. Takže restartujeme závod a pokusím se samozřejmě neudělat tu stejnou chybu, kterou jsem udělal teď konc, že tam v té levotočivý a hned pravotočivý. Teď si dát pozor na to dvojité, aby jsme vystartovali dobře. Teprve teď ho zmáčknout. Aby jsme tam nenarazili do toho patníku, nebo co to bylo, a nevystřelilo nás to zase kilometr do vzduchu. Což jako nepochopí člověk, ale OK, stane se. Nicméně teď to chce jako opravdu fokus, ano. Tak, výborně, druhé místo, pověsíme se za něj. Že on bastard někdy kolikrát vybržďuje. Olololololo, nepříjemné, ale zvládli jsme to. Výborně, tak. Máme jenom 25 setinek. Dobře. Tak myslím, že tady už se nebudeme ani snažit, rovnou to restartnem. Trošku jsem jako doufal, že ta bedna bude vyloženě dřevěná, že ji prostě tím autem rozrazíme. Ale evidentně tvůrci řekli, ne, nebudete si to ulehčovat, jednoduše se prostě o tu bednu rozsračkujete. Tak teda fajn. Pokus číslo 4? Myslím, že ano, ne, 5 už možná, ne? To je celkem šumák, každopádně jedeme a budeme se bít. Do posledního dechu. Chce to alespoň to první místo, aby jsme teda jako neodešli úplně s ostudou. Tak, dobře, takže evidentně prej tyhle ty... to bylo těsný. Evidentně prej tyhle ty krabice ne. No, 10 setinek. Tak, tady to střelíme a výborně, už máme jakoby našlápnuto na ten traťový rekordek malinko. Tady přejedeme nějakýho opičáka, takže právě jsme ten traťový rekord pohřbili. Někdy nechápu, že ten sloup rozsračkujete celkem na ranu a nic se vám nestane. A pak do něj narazíte. A jako zůstanete v podstatě stát na místě, no jako vyloženě 4 vteřiny si myslím, že není ještě úplnej průser. Ale myslím, že průser to je už. Teď trošku srážíme ten čas, protože nabíráme rychlost. Ale bohužel tady bude taková zatáčka, že... No, zkusíme to teda vzít takhle malinko... s kratečkou. No, moc jsme toho neušetřili, už to zase dropuje. No, důležitý je, že jsme teda nakonec splnili alespoň to první místo. Což je fajn. Každopádně ten boj o ten traťový rekord je vždycky kolikrát docela prekérní, protože, dámy a pánové, co si budeme povídat, ty nástrahy jsou všelijaký a ta doprava je při každém závodě úplně jiná. A jako věřte mi, že tvůrci samozřejmě vás chcou vytočit, chtějí vás nasrat a to jako totálně. A samozřejmě vždycky v tom nejlepším, když už si myslíte, že už prostě jako jo, teď to asi dopadne. Tak prostě nasrat. Těžce nasrat. A bum, spoune se vám před očima, přímo před vaším autem nějaký pěkný auto. Nebo když máte nějakou ideální stopu, pěkně si driftujete najednou opět. Nějaký pořádný bourák se vám objeví přímo před autem a vy se o něj totálně, ale totálně rozsračkujete. No, nyní máme 25 setinek. Si myslím, že není tak zlý. Tak, už mám, 0,64, to jsem ještě neměl, akorát by to chtělo trochu vyrovnat tu káru. Dobře, teď to chce fokus, dámy a pánové, to chce velký fokus. Samozřejmě musí tady stát všechny hovada světa, ano. Doprava, ty vole, jak na vánočních trzích. Dobře, 42 do minusu už jsme. Teď by to chtělo jenom, ano, teď by se to chtělo jenom rozsračkovat tady o to, no. To je přesně to, o čem mluvím, to už nemusím ani jet, to už je úplně zbytečný traťový rekord ani náhodou. Prostě musíte zajet absolutní bezchybnou jízdu.
Jo, jinak ten traťový rekord, můžete na něj zapomenout. Pokud teda aspoň víte, že máte třeba ještě dostatek kol. A jsou samozřejmě některé pasáže, které můžete jakoby trošičku, řekněme, jak bych to řekl, zkrátit si tu trať, vyloženě říznout dobře ty zatáčky. Jo, jasně, zbrzdí mě ty vocasu pitomej. To je nejlepší, vy do něj narazíte ze zadu a on začne brzdit, ty vole. To je na přezdržku normálně, ty vole, 2 vteřiny, vole, to už je úplně v prdeli toto. Tady jsme mývali 25 setinek a teď máme 2,5 sekundy, jo, takže jako to je naprosto úžasný. S takovýmhle jakoby průserovým časem asi toho moc nenaděláme. Jako pokusíme se, ale 1,39. A když se to nějako neposere tady, jakože koukám, že se to krásně sere. A sloup, to je ono. Jo, zase tady je auto. Zase jsou tady 2 auta, ty vole, a prostě člověk se tam kurva ne a ne líst, ty vole. Restart. Dobrá, dobrá, to chce klid, to chce klid. Ono to jednou dopadne, ono to jednou dopadne. Ale každopádně je to reálný. Tady u tohle závodu to relativně je reálný. Ale samozřejmě v těch předešlých 2, kde jsem vyloženě nedal, nebo možná už to je ve třech, jo, hypni si do mě, to je zmetek, kde jsem vyloženě ten traťový rekord nedal, tak tam to reálný není. Určitě tam v těch, v té exotické kategorii, to bylo myslím minulý nebo předminulý závod, tam to reálný je, ale je to pekelně, ale pekelně těžký. No a pak jsme tady měli, myslím, nějak tu francouzskou cosi, jak se to jmenovalo, teď nevím. Taková ta francouzská čtvrť, kde se závodilo. A tam to fakt jako dámy a pánové nešlo. To byl voser největšího kalibru. Tak, dobře. A teď doufám, že mi tady kurva nic nepojede v protisměru. Já si radši přejedu sem, protože čas máme jako sakra dobrej. Tak, 0,57. Výborně. Teď to hlavně nějako nepohnojit. 0,30. 0,36, zatím je to furt v pohodě. Ano, a jasně, že vám se musí samozřejmě nějaký kretén prostě vlíz do protisměru. Ty vole, to naskriptovaný úplně kreténsky. No, teď to byla moje blbost, ale máme jenom 0,41, což si myslím, že není tak zlý. Tady si to zkrátím. A furt držet rychlost. A možná by to mohlo, ne, 2 sekundy. To je v háji, to je totálně v háji. Tak tohle je velká škoda, no tam toho nárazu teď už jenom 1,30 a to asi nedopadne, dámy a pánové. 1,39 první místo. Rekord trati 1,38. To bylo velmi těsné, to bylo velmi těsné. To je ono, no, prostě máte tu ideální stopu a když prostě zabrzdíte, tak to je konec, nesmíte brzdit. Prostě musíte nějako vybrat, tady neexistuje brzda. Pokud chcete traťový rekord, musíte jít naplno. A průser je, že pokud zatočíte s těmihle auty trošičku víc než je zdrávo, tak vám jdou okamžitě do smyku. Jo, takováhle zatáčka, teď do mě hypnul, ale jako v podstatě tady bude taková lehce levotočivá, a když tady nebudu mít v protisměru nějakýho opičáka, tak možná uvidíte, že mě to jako bude smykovat též trošičku, tak výborně, tuhle část jsme přežili, ale máme 0,80, to je docela blbý, bývá to i lepší, tak bývá to i lepší, dámy a pánové, nicméně my se nevzdáváme, teď máme nádherný čas a uvidíme, jak to bude vypadat tady, no tak úplně, ale úplně kreténsky samozřejmě, jak jinak, že jo. Samozřejmě kompletně zablokovaná zkratka. Takže prostě teďka ztratíme čas jak, no ty vole, 1,70, to je v prdeli. Nic, budeme muset vzít trochu na hulváta tady. Pojď. Trošku víc na hulváta, nedá se nic dělat a evidentně nám je to stejně k hovnu, protože 2,37 to tady asi nestáhnu. A i kdybych se posral. No a když 1,79, dámy a pánové, naděje tu je. Ale teď musím udělat něco, co se mi udělat rozhodně nechce.
a to totálně tady tohleto prosviště, což se povedlo. 59, dámy a pánové. Máme tady kandidáta na čas roku, 43, ne. Tohle bude buď těsný, nebo to fakt nedáme. 37, 38 a jsme v hajzlu. Jsme v hajzlu, tohle ale bylo opravdu ochlup. Do pytle. Tohle bylo normálně o 30 setin, ty vole, mě z toho normálně mrdne. 3 desetinky posraný. OK, to chce klid, ale víme, že je to reálný. Prostě zlomový bod. Zlomový bod byl tam v té posraný, ale opravdu posraný. V tom SIčku, taková ta levá pravá, kde prostě ty vole 40 aut na kupě. Žádný místo. A tam pokud to jako člověk nevybere nějakým jakoby kloudným způsobem, tak prostě ani hovno. Jasně, blokujte parchanti, blokujte. Stejně vám to hovno platný. No, už úplně vidím to auto v protisměru. Tady vo frajera se trošku opřem. To se mi celkem hodilo. No, 0,90, žádná hitparáda. Žádná hitparáda, nicméně už začínáme být v plusu, to je fajn. Ano, jasný, samozřejmě tady musí být přek... O, 1,40, tak dámy a pánové, teď nebo nikdy. O, vypadá to nadějně. Vypadá to velmi nadějně, teď to hlavně nepohnojit. Rychle se dostat tady doprava. A 1,51. Dámy a pánové. To zavání vítězstvím, ale pozor, začíná se to tady trošku srát. Teď se musel malinko brzdit, což je samozřejmě chyba, už nám ubývá, jo, to je přesně ta kretenská chvíle, o který mluvím, vole. Když už si fakt jako myslíte, že to prostě máte v kapse, vole, tak prostě čurák se rozhodne zatočit doleva, ty vole. A přesně v ten moment, vole, vy to do něj naperete čelně a převrátíte se na střechu. Kurva drát už toto, ty vole. Tohle bylo naše, dámy a pánové. To mělo být naše, ale evidentně prostě ta hra prostě nechce, abyste ten traťový rekord dali. Ona vám prostě bude klást všelijaké překážky, vše možný, ty vole. A prostě nebude to vaše ani za boha, i kdybyste se prostě rozkrájeli, posrali, vole, měnili si plíny, kolikrát chcete, vole, tak prostě ne a ne a ne, ty. No, tentokrát máme celkem dobře zajetý, řekl bych. No a samozřejmě musíme udělat hodiny, ano, dámy a pánové, takže rovnou restart. To už nemá ani cenu se snažit. No, já myslím, že dám už nějaké 1-2 pokusy. Zkusím trošku míň mluvit, abych se fokusnul. Jo, západ slunce, ideálka, je jasný. Žádný piknik nebude, hele. Tady je prostě třeba prosvištět, jak... Nevím co. Tyjo, 1,32, to je moc. Tak, vyrovnat, to je ono. Jo, zase vám tady musí stát v cestě, vole, všemožný mrtky auta a tak dále, ty vole, jo, to je přesně to, co na tom miluju. Trošku jsme to jako prosvištěli, ale furt je to katastrofa, máme 0,77. Jo, ten naštěstí zabrzdil, ale jako to neznamená, že zabrzdějí všichni. Ještě je to datelný, koukejte, jo, prostě, no ano, pod nákladňáčku, pojď! To je ono, a teď se jenom dostat rychle na silnici, o, pozor, my to snad možná ještě dáme. Ale teďka to bude klesat ten čas, to je jasný. Normálně nahulváta, to je ono. 0,11, dámy a pánové, pozor! Že by... 0,09, tak tohle bude 5, 6, 7, je to tam, dámy a pánové, to musí být. Oh,
Nádhera. Je to fakt, tyjo. Je to fakt o hubu, o držku, ale dali jsme to. Dali jsme to, je to tam. 1:38:18. Výborně. Nevěřil jsem, jak tam byl ten posraný nákladák zase před náma, tak říkám, ty vole, to v prdeli, byli jsme mimo trať. Říkám, trefím tu lampu, zase se o to rozsračkujem. Ale nějak jsme to vybrali. A je to tu. Takže dámy a pánové, to by bylo všecko, byly to pekelný nervy. A u dalšího závodu z Mafie 3 se budu těšit. Čau.